Tak se mrkneme na další. No, vidíte, holky, jak jste šikovný. Tak ukažte. Co vy tady? Foukneme vám tam po medníku. No, tady jsou jenom nějaké základy. Tady se dere trubec. Jo, je tady. Asi ho jsem taky. Tak, už je to plné tady. Jo, tady taky. Škoda, oči, tady už to nejde vytáhnout. No, jo, je to dobré. Co plot je tady nějaký, ať máme představu, jak s váma dole pracovat. Kolik vás v tom úle bude. Ježišmankota, to je teda hezky, to nosíte, holčičky. Tak to hlavně je tady, tady máme plot. Vidíte, tady holky narazily a uzavřely matečník. Tím, jak jsem viděl, přitom jdou přes spodní nástavek, čili jak je vidět, stane se to někdy, když ta matka, když je tam slabý feromon, tak se to stane. Tak tady, když už se tak stalo, tak to použiju do oddělku. Ale nebudu rozhodně z toho dělat těžký závěr. Očko je tam zavřený, čili ono není špatný to takhle prohlídnout, když tam vrazíte plot. Protože vidíte sami, že když zavřete očko, tak se vám to prostě někdy stane. No, to není známka, že chcou rojit nebo něco podobného, to je prostě, přesunul jsem plot mimo matku, tady bude asi ve spodním nástavku. No a tím pádem se stane to, že oni narazí o matečník, obzvlášť když jim zavřete přístup, když jim teda otevřete očko, já jsem ho teda zavřel, ale přesto, jak je vidět, tak ten matečník byl naražen. No, takže z toho vytvořím oddělek jednoduše. Tak. Mrkneme se nejdál, než si připravit to, protože z toho opravdu vytvořím oddělek. Z takhle náhodně naraženého matečníku, pěknýho, uzavřeného, vytvořím oddělek a vytvořím ho tak, protože teď mám všecko obsazený a nechci používat další, že prostě dám mateřím mřížku nad včelstvíčko, nad jiný oddělek, tam už pravděpodobně matka nová neoplozená bude, otevřu očko, a ten rámek s tím plodem a s tím uzavřeným matečníkem jednoduše takhle vložím semka. Jo? Čili žádná velká křeč, jednoduše to udělám takhle, tam jde teplo, dodají dostatek včel a dál to velký moc řešit nebudu. Ještě jediný, co udělám, protože oni ty včely se spojejí, takže tam dám tady, že tam vrazím tady ten jeden s plodem a zásobama. Tak. Jo. No a ještě tam dodám teda jeden plodový rámek. Teda plodový zásobní rámek, jo, se zásobama. To je všecko, co tam dám. Tím pádem to nechám být, jo? Protože tady ani nebude rámek s vodou, nic takového, oni se pomaličku spojí s těma včelama dole a protože tam mateří mřížka, tak ty dvě matky se k sobě nedostanou a jedna z nich samozřejmě se oplodní. To já v téhle té chvíli mám ověřeno, že ta dole už je oplodněná a klade. Ani to teď já nebudu, nepolezuji tam, ale využiju toho tepla krásného oddělku, abych tady nad nima založil druhý, jo? S druhou matkou. To si pak přesunu do druhého úlečku. Jo, takže asi tak. Prostě jenom využiju té možnosti a takhle jednoduše. No a jdem se podívat dál. Tady už je jeden na kraju úplně postavený stavební rámek. Tady to je asi plný, to včasto. Takže tady to uvolnění ve vrchu bude znamenat, že tam doplním starší rámky do toho medníku a semka jim dáme ze stěny pro další stavbu.
protože to vypadá, že tady holky valej ve velkým. Tady valej dokonce tak, že si uvalili na tečník. A plody tady máme dost, takže tady je vidět, že to fakt matka je dobrá. Bylo prostě přesunutím. Tak. Vychytku mám kde nachystané tady, kde by byla potřeba. Takhle je připravená. No teda. Holky, teda vy budete silný, no tady vám nahradím hned stavbu. Tady je uzavřený plot, všude, už jenom. Jo. Takže tohle bude jeden z těch rámků, co asi dám nahoru, ještě si plám, co mají tady vedle. Aby mi tam zase narazili někde mateční, kdybych se sem k ním nedostal. Jo, tady je píl. Troška pilu. Uzavřený plot. Ten jim nechám dole, ten pilovej. Tak. Mrkneme dál. Trubec, pilu plno. Zbytky plodu. Tady už asi matka bude dole z nutnosti, si myslím. Tady to vypadá opravdu hodně moc obsedlý už. Ne, prohlídky by se měly dělat co nejrychleji, ale ono je to opravdu někdy velmi těžký. Tak, tady ten rámek vypadá, že je starší, je tady teda otevřený plot. Tohle se mi nahoru zrovna dávat nechce, když mají takový tendenci tam narážet matečníky. Kolik tady toho plodu je, ukáž. O, já ho tady dost, tohle jim tam dávat nebudu. Tak. Chci tam vybrat ale starý rámek. Se na to podíváme. Tady jsem chvíli matku nemohl najít, jsem mu našel, tady je červená matka. Taky dobrý zkontrol, než jdete do úlu, abyste viděli, jakou barvu hledat. Ta se dobře hledá, ale když je takhle dvouletá, tak ono je většinou na trubčině. A proto možná už ten feromon u ní není tak silný, proto nahoře narazili ten matečník. Já ho tady letos budu měnit, ale z matečníku tady nechci. Chci, nebo takhle, z matečníku si vemu, ale chci matku doplnit opravdu skoupenýho matečníku, chci tady čistý, jak se říká, tak nějak novej gen. Jo, to znamená, že proto jsem to aj oddělal a vracet to nebudu. Navíc byl naražen nad mateřím břiškou, čili to není taková klasická tichá výměna, to by bylo určitě z vědomí matky a ne nad mateřím břiškou. No, matka má zakladeno krásně, ale tady je jedna zvláštnost. Když je červená už druhý rok, tak tady opravdu hrozí vyrojení. A teda ona dělá trubčinu ve velkým, takže jsem jí ulevil. Stavební rámky opět nepostavený na kraje. Tady jsem vložil jeden rámek s mezi stěnou na stavbu, tady druhý mezi plot. A plot, který teda nebyl všecek uzavřen, jsem vložil do medníku. V podstatě jsem nahradil ty tři rámky, co jsem dal do toho vynuceného oddělku, které jsem dal právě schválně bokem. To nutím ustavit, využiju ten jejich put a aby to postavili, rozšířili se a teď se jdu podívat dolů, jak to vypadá dole. Tenhle ten nástavek byl ale teda přeplněn, jo? Čili jdu se mrknout, jak to vypadá v tom spodním. Do toho spodního ji přesunu tady ten odebraný rámek s trubčinou, co jsem mi vzal z vrchu, ten stavební, co postavili. Oni tady stavějí už ten krajní. Ten jim tam vrátím, tě dám bokem a
Ale pojám se, jak moc jsou tady na tom daleko dole. No, makaj. Je vidět, že už nahoře není místo, ale opravdu tady mají místa dost. Jo, čili tady si odeberu nějakou celou mezistěnu, třeba tuto. Tak. A místo toho tam dám z vrchu postavený rámek, na kterém byla matka. Ono to právě bude lákat i víc dolů, aby se roztáhly. Jo, ani zvíc s tím tady dělat nebudu, nahoře jsem je nazebroval. Trubčinu jsem dal dolů, nevyhodil jsem ji, nevyřezávám nic, tady je z minula už plodovej. Se dívám, že ten bych mohl možná, pám se jak vypadá, využít do medníku místo nějakého toho, co měl moc otevřenýho plodu, ukáž. Jo, ten je až starý, takže ten ještě dám do medníku. Přijde hodně tmavej. Mám jí gusto. A tak ještě trošku víc nazebruju. Jo. Tady ještě vytáhnu nějaký plodový, abych ji ještě víc uvolnil a roztáhl ji. Jo. Jo, tady máme otevřený plod. Tak ho tady frkneme dolů. Moment, tady už stavějou, oni už tam jdou sami. Ale já jim ještě tím roztažením pomůžu, jo? Tak. Šup. No. Tak. Perfektní, jo? Tady bude vlastně plot, tady je taky už postavený stavební, ten je tady taky na kraju, takže to bude nad sebou, mimo to je plot i tady, jo? Takže takhle pěkně roztáhneme matičku, tady ho můžeme vypustit, ať ho netrápíme v kleci. Tady vypustíme, přece jenom už má 2 roky, to je u mě vrchol, tak běž, tak seš krásná, včeličky dáme za tebou a poskládáme ti to. No a tenhle ten dám do medníku ze spodu, tam byl plot, ten se nadal dolů, abych je nalákal dolů, evidentně plot vylíhlej. Rámek použijeme do medníku, nahradíme ho mezistěnou, respektive už se nahradí. Tak, jak vidíte, tomu říkám zebrování, tak jsem je nazebroval, tady ten kraj je teda teďka ještě přidaný. No, ne všude dávám stavební, snažím se držet stavební u kraju, někdy jsou 2 od kraju, někdy to posouvám, když to mezi tím postavěj, ale v podstatě i mezi stěny, protože chci korigovat to, aby oni stavěli samozřejmě i včelky. Oni se teda ty včely upravují většinou sami. Jo, když potřebují včely, tak si v tom stavebním udělají normální buňky na včelky. No, každopádně podívám se na medník, tam jsem sice 3 odebral, nahradil jinýma, taky plodovýma, kde bohužel byl otevřený plod nějaký, ale to přežiju, v nejhorším tam za sobě objevím matečník. Každopádně důvod, proč tam byl matečník, byl opravdu ten, že jak ta matka je starší a třeba vykladená, tak už nemá tak feromon. Jo, ale většinou není, když jsou zavřený očka. Takže tady sami vidíte už od pohledu, že mám staré rámky všechny. Oni jsou 2. rok, teda, jo, ale jsou, jo, byli v podstatě přes zimu. Čili to je schválně, abych postupně, jak už jsem několikrát řekl, vyřazoval. Mateřím mřížka a myslím si, že úle je zase na dlouhodou připraven na to, že jsou budou včely v pohodě. Jo? Tady u těch matek, co jsou 2 a více let, tak už opravdu je potřeba hlídat rojení. U těch jednoletých matek to tak nehrozí, tam se málo kdy vyroje. Ale u těch 2letých tam už jo, jo? To ona už by chtěla ven a tam to se to pozná i podle třeba většího množství trubčiny. Jo? Včelky jsou krásný, silný, nosej. Takže jdem složit a nechat jim klid. Tak, hotovo. No jinak tady opakuju ještě jednou a říkám, že tak, jak je roztahu a dávám jim prostor, tak sice mám téměř jistotu, že se rojit nebudou, oni se rozhodnou, jak se stejně vyroje, ale v takhle pěkně prostoru to udělají teda strašně s malou pravděpodobností. No ale samozřejmě, jak už jsem několikrát řekl, o to míně i medu. Jo? Když je takhle hodně stavěje obnovu dílo, tak samozřejmě to bere z té snůžky toho medu, tam ty včelky pak ukládají opravdu míň, takže
Zasně pomáhá to, že v tom medníku mám souše, jo? To je na to ukládání láka. Kdybych tam dával i mezi stěny, aby tam stavěli, tak oni by to stavěli i tam, ale pak by to bylo ještě horší, pak by nebyl už asi téměř vůbec žádný med. Jo, čili tady to je taky potřeba upozornit, když chcete opravdu víc medu, tak je musíte držet na té hraně, no. To znamená ne jim dávat až tak velký prostor, ale nutit je všecko zaplnit úplně plně, obsednout to, tak pak samozřejmě to je líp na ten med, jo? Takže to je můj názor, jo? Já takhle vím ze zkušenosti, že to funguje.